Čau, tohle je naše super garáž. Klikem na tlačítka zvedáku si vyber jednotlivé díly pro svou káru. Převez ze zásobníku do sběrače všechny jahody dřív, než ti dojde čas. Projeď v libovolném pořadí všechny značky a dojeď do cíle dřív, než ti dojde čas. Gratulujeme! Skvělá práce, vypadá to, že na téhle trati tě jen tak někdo nepřekoná.